possible les avoir inventés. Tu vas te penser à la personne là. A teď jo, pojď. Tak akorát jsem to blbě jako vystihl tam jako tu spátku. Je krásný ten pokoj, vej. Sorry, vole. To byla moje chyba. Sorry, vole, píčo. Jsem to špatně vystihl. To mám nějak hrozně smrný nohy, vole. Já jsem se jí rozprpal. Tady jsou bezvadný hlášky. Nějak smrdí nohy. Jako blbý, že to cítí člověk sám, vole. Aha, a jo, máš pravdu, ale... Ale tak se jdeme ještě někam pro chlas, ty vole. To hlavně nikam nezjde autobusem. No to, to je no to sklípka tam mají zamčeno, víš? Ale že bychom třeba jim tam nechali nějaký peníze a něco si tam vypůjčili. Co to je za dobrou písničku? No. Ne, háček, ty vole. Ty vole, hlavně to neházej po nás, jo, Tomíku. Ale kouká, ty tady házíš do strany, ty nebude sádit tam, ty to pak kouší na druhou stranu. Čo robíš? Točíš? Já točím. Ale čím to leze zda? Panoramic. Já už se nebudu ani smát, jo. Jakoby ty si stával, kdybych byl z Shaolinu, ty vole. Na dvě zdáno. Jestli jsi takhle zpíval, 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 jestli jsi takhle zpíval,